metal. Dnes přichází Damien. Schecter Damien Platinum. To nádherně udělaný. Jo, jsou tady takový lehce fluorescenční materiály, které budou určitě ve fialovém světle strašně svítit. Jo. Na krku jsou netopejři, což je teda pro solistu poměrně challenge, speciálně ta 17., 18., 19. poloha. To teda jako, to je hodně ozvyk, protože tady jsou dva netopejři a oni přesahují ty křídílka do těch okolních pražců, jo. Takže člověk koukne, šáhne tam a samozřejmě hned je vedle, jo. To je samozřejmě otázka zvyku. Naštěstí ono to má značky ještě takhle z vrchu, takže jako při tom prvním hraní se člověk spíš kouká radši sem, než na ty netopejry. Ale vypadá to hrozně efektně a je to hrozně fortelně udělaný všechno. Mechaniky jsou normální, nejsou to takový ty zamykací, jo, takže jsou to normálně navíjecí mechaniky. Snímače to má aktivní EMG, nejsou rozpínací, je to rovnou prostě humbucker, dvakrát humbucker, klasický přepínání, zadek, oba předek, nic mezi tím, jedna clona, jeden volum, klasický bridge a struny přes tělo, jo, což nám tam přidává nějaký alikvoty navíc. To je jedině dobře. Byť tahle ta kytara není úplně primárně dělaná pro hraní čistých zvuků, jo, tak se to z toho hrá poměrně dobře dostat. Jo. To udělám na svým oblíbeným riffu. Jo. Jo, tím, že to jsou vlastně, teď jsem použil kombinaci obou dvou humbuckerů a nejsou rozpínací, takže ten signál je poměrně tlustý a silný. Jo, takže když je to úplně naplno, no, je to takový tvrdý, jo, a moc s tím nejde udělat, akorát to stlumit leda tak, nebo zaclonit. Ale je docela hezký, takový krystalický, jo. Zvukově se mi hrozně líbí. Je prostě vyrovnaná, co se týče těch alikvot, nejsou tam moc. Je to přesně na ty high-gainové zvuky, mně se úplně nelíbí, když ty kytary jako moc cinkají, jo, protože a to se asi nikomu, jako, kdo hraje metal, nelíbí, protože ono to pak hrozně jako chrastí, že jo, v tom zvuku. Což tato nedělá, jo. Je to daný i těma snímačema, oni jako nějak zvlášť ostrý nejsou, tyhle ty. Takže je to v podstatě udělaný na hodně velký zkreslení. Jak jsem říkal, no, je to rychlý, dobře to ladí, dobře to drží a výborně se to šteluje. Oblíbená moje barva lak na rakve, jo. On se tomu říká tuším pianovej lak, jo, tohleto matný, což bude brzo hezky ošmataný a ještě dřív to bude odřený, jo, protože tohle teda jako je na trsátko poměrně háklivý, takže jako, pokud je někdo jako velký sekerník, a tak nesmí být potom citlivý na poškrábaný věci, protože to bude mít tadyhle jako rejhy, jo. Tady a tady to bude opocený a tady to bude od pásku všude, jo. Takže, ale to k tomu patří, jako.